Já vás vítám u prvního videa na tomhle kanálu. Dneska to bude z Petra, protože já mám tady svou vlastní show a dneska si ukážeme, jak vařit. První věc, kterou budeme potřebovat, jsou suroviny. Takže jděte pro papír a nakupte si tyto suroviny. Cukr, sůl, tuto mouku, nejlepší bude asi hrubá, můžete jakkoliv, ale to je prostě nejlepší. Mlíko, načnuté, často a kvalita odčiněna. A potom to perlu. Ano. A na konci ještě jogurt Danone. Ten není tolik potřebný, ale to už vylepší jen tu sladkou tečku. A 2 vidličky. A tento sexy hrnek. Oh. Takže to by bylo vše. A jako první připravíme tady. Budu vidět. Prostě tady si vezmeme hrnek. Ten svůj hrnek. Jo. Připravíme si ho. A nalijeme do něj mlíko. Takže mějte chvíli strpení, protože než já otevřu mlíko, tak to už jsou Vánoce. Tak, nůžky. A odstřihneme nějak přesně tak. To by bylo. Teď jako další věc vezmeme mlíko a nalijeme ho do našeho svek hrnečku. Pičo. Tak. Kousek jsme si tam nalili, aby jsme to viděli kolik přibližně, no. Vy to asi nevidíte, ale to je prostě jedno. No, už jsme si tam tak 3/4. To je jedno prostě, to je na vás. Tak, jako další věc vezmeme mouku. Na to máme tartu, vždycky vemte tu horší vidličku. Vezmeme mouku. Tak, aby se to viděli, mouka a opatrně. Ještě jednou, to je hrubá mouka. Je to hrubá mouka, dámy a pánové. To neuvěříte, je to fakt hrubá. Tak. Mouka. Tak. Jako další věc přijde to nejdůležitější na svém jídlu, což je cukr a sůl. Ano, sůl. To by nikdo nečekal, že? Takže je jedno, jak to dáte, jestli cukr a pak sůl, nebo sůl a cukr. To je prostě na vás, jak si vyberete. Já jsem si vybral nejdřív sůl a potom cukr. Takže soli, sůl, to. Tam dáme asi 10 vrstev. Ne, dělám si z vás prdel. Prostě nějak přiměřeně. By to nebylo, no já tam dám kolik. Tak. Jedna lžička. Já vám to nemůžu ukázat. To až v příštím videu. Tak, jedna lžička soli. Teď jako další věc přidáme slibovaný cukr. Takže náš svek hrneček a raz a 2 a 3
čtyři lžičky. Budeme mít cukrovku. A to. Takže 4 lžičky. Takže už jsme použili mlíko, cukr, sůl a mouku. Už se zbývá jen máslo a bonusový jogurt. Takže máme jogurt Danone. Bude mi chybět. No, kecám. Nejdřív vezmeme máslo. Perlu, to je na to. Fuj. Kurva, piča. Fuj. No tam bylo máslo. Máma. Otevřeli jsme máslo. A teďka po vidličkou jeden takhle kousek namažeme do hrnečku. Luxus. Tak. A jako poslední věc, tu máme bonusový jogurt. Na ten nezapomeňte. Jogurt Danone. Ten já rád. A bohužel. Takže otevřeme. A do toho vykydneme. No tak vlastně jogurt se skládá z mlíka, takže to je to samý, no ale. Tak. Víte co? Tak, tohle pak dojím. Tak. A to by bylo. Teď jako poslední věc, ty ingredience zamícháme. Aby třeba cukr a prostě aby se to promíchalo. Dopečte. Takže. Tak, já trošku musím upít. Fuj. Já si to nechám radši na potom. Takže tady to bylo video, třeba na léto, když se budete nudit, tak si dejte tento super drink do touto super sexy hrnku. Ano, je to tak. A já se pro dnešek loučím. Čau, čau. Jinak, ještě předtím, než to s váma rozloučím, tak další videa budou tak 2krát týdně budu dělat, točit podle toho, jak kdo bude doma. Chci točit, když budu sám doma a tak. Takže čau, čau.